Přeji dobrý den, rok nám utek, jsme zase tady, je tady traktoriáda, jak jste se připravovali a jaká bude účast traktorů? Je to 17. traktoriáda, rok nám utek hrozně rychle, připravovali jsme se tak jako každý rok, důkladně. Traktorů letos bude poměrně hodně, typuju to na takových 40 až 50 strojů, co bude soutěžit. Bude se závodit tady po kopci mezi brankama, budeme tahat ve třiesku a nakonec samozřejmě bude atraktivní bláto. Doufáme, že počasí nám vydrží, takže si to tady užijeme a vydovádíme se. Děkuju. Tak, je to poskládaný doma v garáži, co dům dál, stavil tomu děda, který se bohužel nemůže dostavit ze zdravotních důvodů a je to prostě přizpůsobený, co doma bylo, tak to se do toho dalo. SPZ-ku to nemá a nedostane. SPZ-ku to nemá a nedostane, ale vůbec to nevadí. Thank you.